Za vrci. Sorry, jsem nechtěl letět s váma. Tak tady je naše Feralina. Na jeden týden. Takže natáčím něco z toho GoPro. Tam to natáčím, ale ani natáčím. Tak jo, první noc za náma. Tak jdeme vyzvednout Pavla někde do buše, někde spí na nějakým stromě. Tak už se blížíme k Pavlovému domu. Pavle, stávej! Pendolino Hadra. The possum China. That's the only possum I like here in New Zealand. Bordel. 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 Úžasný. Zabili jsme pár indiánů. Málo lidí tady. Kámo, jdem. Tu už je vlna. Kamo, křest vole našeho vole, našeho prvního spání tady. To hned proč je, va? Tak právě si blížíme na Hot Water Beach, kde jsou teplé prameny z jádra země a teplá voda vyvěrá z písku a lidé si tu kopou takové jámy a pak se koupou v termálech. Nádhera. To je překrásné. To je pohoda. Kámo, to je kopec, že? Je mega, vole, koukat jiný.
tak to jsi mega zahrál. To zahrál takzvaně do autu. Pojď, nahrej. Ty piču. Kam ty vypadáš jak Spock ze Star Treku? Backflip! So boy, paddles in the air. Woo! Yo! Oh! And get down! Whoa! That was awesome, man. Sit back and enjoy the show. Woo! Whoa! Hey, while we're in there, it's one of those favorite spots to hang out, take a moment to look around. Šurci. Šurci. Jsme už na takovou do boty.
No tak to je hodně brzo. Rotorua boys. Romantika. Čas popojet o kus dál. Ne, to není timelapse. Pěkný.